Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová, vedle mě sedí Martin Dukát. Vítáme vás u Hezký pořadu, večer. Kde vystoupí naše milá přítelkyně Monika Piloni, blokerka a zároveň také koordinátorka Legy. Moniko, slyšíš nás? Slyším vás velice dobře a zdravím vás do studia i všechny naše posluchače. Ano, já děkuju mnohokrát. Moniku slyšíte po Skypeu, protože vzhledem k situaci, jaká je s koronavirem, není možné, aby přiletěla. Moniko, ty seš separovaná teďka doma v bytě, nemůžeš vlastně, de facto seš v karanténě v té oblasti. Pověz, jaké to je být takovou dobu doma, protože já počítám s tím, že lidi u nás to bude čekat také. Pokud se nebudou chovat disciplinovaně, je tady velké nebezpečí, že se nemoc rozšíří. Takže já ti dávám slovo a pověz nám o svých zkušenostech, jak to v Itálii vypadá, co lidé jak reagují. Řekni nám, co je nového. Ano, je to situace velice zvláštní, až taková, dá se říct, nereální. Nejsme na to zvyklí, aby jsme museli elaborovat takovou nějakou myšlenku, že je tady opravdu taková situace, které jsme viděli ve filmu doteďka vlastně, když si to tak vezmeme. No, já jsem vždycky teda od začátku epidemie, která dnes už je dokonce pandemií, já jsem vždycky zůstala co nejvíc doma, vyhýbala jsem se od začátku kontaktu s lidmi, na nákup jsem jezdila jednou za týden a to ještě v hodinách, kdy jsem věděla, že v obchodě skoro nikoho nepotkám. Takže musím říct, že já si teda domova užívám víc než dost. S tím, že vlastně od tohoto, tento týden, ta karanténa celostátní je prakticky povinná, jelikož, jak jste mohli sledovat všichni nárůst čísel mrtvých v Itálii a infikovaných, tak to opravdu došlo do takových výšin, že si to nikdo ani neuměl představit, že by se něco takového mohlo stát. Takže jsme nuceni zůstávat doma, kdo můžeme. Samozřejmě, nebo kdo nemá práci jako policista, hasič, jo? Kdo nepracuje v průmyslu, kde výroba ještě nebyla zastavena, samozřejmě nemocnice a tak dále. Co se týče obchodů, tak jsou otevřeny pouze obchody s potravinami a lékárny. Zůstal otevřený i obchod, kde prodávají tabákové výrobky a noviny a samozřejmě benzínové pumpy. Ano, ty jsi zmínila, že je to podobná situace jako ve filmech, že ji lidé neznají. V podstatě ano, je to takové science fiction. Je to de facto válečný stav. My třeba známe od našich rodičů, co všechno museli podstoupit, jak se skrývali a zažili válečnou dobu. Takže já trošku mám takovou představu, ale myslím si, že generace, které tohleto všechno minulo a ani jim to neměl kdo vyprávět, tak opravdu jsou z toho paf a vůbec nejsou schopni pochopit to, že pakliže nebudou naprosto ukáznění, tak vlastně tady vytvářejí rizika pro ostatní lidi a je to velice sobecké. Oni si vůbec nedokáží představit, že na nich vlastně třeba závisí i životy dalších lidí. Přesně tak, to si řekla vyloženě výborně. Dokonce musím říct teda, že když žijete tady, tak to vnímáte už i ty apely, který, když vidíte i ty třeba naše, já nevím, politiky, já samozřejmě bydlím ve Venetu, že jo, Benátském kraji, takže sleduju guvernéra Záju, když
informuje každý den, jaká je situace v našem kraji, a vidíte, jak ten člověk prostě se mění, jak vidíte, jak je to vážný, vůbec to už z něj cítíte, ale dneska už z něj cítíte i takovou tu, prostě, jak bych to mohla nazvat, trošku i, no, prostě, že neví už, jak by to těm lidem řekl, ano. Taková bezmocnost, to je to slovo, které jsem hledala v češtině. Ano. Už jste zvyklí na to, že jsem tam, si přerovnávám slovíčka v hlavě. No a opravdu vyšel s takovou velice silnou apelací, s tím, že řekl, prosím vás lidi, už zůstaňte doma, je to jenom na vás. Není to na žádným léku, na žádný medicíně, která by někde byla a prostě vy dostanete, že jo, a je to v pořádku a jste zdraví, je to jenom na vás. Uh-huh. Musíte zůstat doma, musíte zůstat doma. Izolovat se a nefrekventovat lidi, snažit se prostě zůstat doma, protože takovej virus jedině tím, že se odizoluje, se vlastně zničí, že jo. Je to nová věc, je to pár měsíců, všichni to furt zkoumají, koukají, co někde na nějaké, někde zafunguje něco, na někoho zafunguje něco jiného. Je to ve fázi zkoumání, že jo, neví se, jak se to bude chovat. A opravdu je to obrovský riziko a tak, jak jsi říkala ty, je to na každýho, je to na nás, na lidech, aby jsme se toho zbavili. Tím, že se budeme chovat, tímto prosím studenty, aby si nedělali srandu, že mají prázdniny, jsou doma, protože je nebezpečí nákazy, a jej na nich, aby byli zodpovědní a nevystavovali nebezpečí jejich rodiče a prarodiče, kteří jsou náchylnější na tu nákazu, že by teda koronavirem, že by teda mohla u nich díky tomu, že samozřejmě, co se týče věku a třeba i nějaké jiné běžné patologie ve vyšším věku, mohl ta nákaza degenerovat až prostě do situace, kdy není návratu. Mm-hmm. Takže opravdu je čas, aby zodpovědnost a zdravý rozum zastínil ostatní myšlenky, jako jsou třeba peníze, výlety, zábava a tak dále. Mm-hmm. Stejně jsme všichni věčně už dneska na mobilech, kde čatujeme, kde vyřizujeme věci. Vidíte mladí lidi, ale i lidi středního věku, že i když jsou venku, tak stejně furt něco řeší přes ten mobil, tak prostě s tím mobilem budete sedět doma. Ano. Jako díky technologii dnes ta izolace není tak bolestná, aby byla nějaká ponorková nemoc. A myslím si ještě na druhou stranu, že je lepší být informováni, ať je pravda jakákoliv, než žít v nevědomosti. Ano, máš pravdu. Záleží skutečně na každém z nás. A ono to jde, když se podíváme, jak vlastně v Číně, ve Wuhanu, vyřešili tu situaci. Dneska tam byl, nebo včera tam byl dokonce prezident Xi v tomto městě a ten život se tam bude vracet do normál. Takže je to jenom otázka ukázněnosti a je to otázka času, protože to je dočasná doba a bude kratší, tato kritická situace kratší, když budeme ukázněni. Dřív budeme z toho všichni venku, když budeme opravdu, jak říkáš, sedět doma na zadku a přečkáme tuhle dobu. Já vím, že spousta lidí má strach, že má obavy, jak zaplatí a tak dále, ale vždycky se to dá nějakým způsobem řešit momentálně, určitě, tak aby lidi nezůstali úplně
ohladu a já doufám, že i stát bude tady v tom směru nápomocen. Zatím jsou tady takové náznaky, že budou pomáhat lidem, kteří musí zůstat doma, budou jim dávat i příspěvky na hlídání dětí, prostě se to bude řešit za chodu a já jen doufám, že akčně, že se nebude vyčkávat a že nedopadneme tak, jako je to třeba v Německu, ale vrátíme se do Itálie a jenom musím poděkovat třeba vašim zdravotníkům. Viděla jsem tam sestřičku, která byla ochotná obětovat svůj život, aby pomohla lidem. Zdravotníci jsou velice ohrožení. To mě skutečně potěšilo, když jsem tohle slyšela, že jsou lidé, kteří jsou ochotni pomáhat a přitom vlastně tak velice riskují, protože zdravotníci jsou na tom de facto nejhůř. Ano, máš pravdu, opravdu velké poděkování a patří přímo zdravotníkům, kteří bojují, doslova bojují, jak se dá o to, aby lidem pomohli. Víte, to jsou informace, které já mám často z první ruky, protože samozřejmě spousta lidí v nemocnicích různě znám, mám tam kamarádky a kamarády a můžu říct, že v těchto dnech mi nejednou kanuly slzy, když jsem viděla nebo slyšela ty jejich příběhy. Takže si nedokážu ani představit, jak by mohl člověk vydržet to, co vydržejí oni, nejenom z fyzického hlediska, protože dělají strašně dlouhý turnusy, protože lidi nejsou, tak jak jsi řekla ty, hned za začátku hlavně se to stalo, protože když se ještě nevědělo, že tady ten SARS, ano, ano. Dvojka, neboli koronavirus, a neboli COVID-19 je, tak samozřejmě ještě nebyly ještě tak dostatečně vybaveny ochrannými pomůckami. To neznamená, že by neměli, prosím vás, rukavice anebo při operacích roušky, ale samozřejmě neměli ochranný brýle třeba, že jo, protože to nebylo potřeba, ale dneska opravdu jsou i tím to, že musí být obaleni přímo s těma brýlema, který musí být vyloženě hermeticky usazený na ten obličej a bolí to. Ano. Jak jsem se dozvěděla od známých, bolí to mít celý den. Mají vyrážky, svědí to, ale musí to mít, protože ten koronavirus se dá dostat, i když máte, já tomu už dneska říkám náhubek, ano. I když máte roušku, masku, respirátor, tak ten virus je možno dostat i přes oční rohovku. Takže opravdu mají ochranné oděvy na několika vrstvách, záleží potom třeba speciálně teda ty, co jsou na intenzivní péči, tak ty tam opravdu chodí, jak my tomu říkáme, jako kosmonauti. A musí to vydržet hodiny, tím pádem jsou v těch vlastně kombinézách, takže mi vyprávěla kamarádka, že prostě než si to obleče, tak půl hodiny předtím se napije, pak si dojde na toaletu a pak prostě nepije. Ano. Protože není čas a není jak bezpečně si dojít na toaletu, protože to by znamenalo dlouhý proces zase dezinfekce, sundání, že jo, všeho a musela by, jo, takže to není vůbec sranda fyzicky, je to strašně náročný, psychicky hrozně náročný, opravdu, protože to, když slyšíte ty příběhy těch lidí, to opravdu nikoho nemůže nechat chladným, speciálně třeba příhoda nebo příběh, který vyprávěla, nebo realitu, kterou vyprávěla primářka z jedné nemocnice v Lombardii, kde vysvětlovala, že ty lidi, kteří to nepřežijí, to vědí. Ano. Že nejsou, ne, neupadnou do kómatu, oni to prostě vědí, oni to vycítí a teď jsou v tom sami, protože samozřejmě na toto oddělení nemůže rodina, která by při nich stála. Ano. Takže jsou tam prostě ty lidi, kteří prosí personál,
aby předali zprávy, anebo dělají videotelefonáty, jo. Ano, je to šílené, to si člověk vlastně vůbec ani neumí představit. Dobře, že to říkáš, protože jakýkoliv kontakt s těmito lidmi, kteří jsou na pokraji smrti, tak vlastně není možný. Absolutně, absolutně ne. A zase nastala situace, o které jsem mluvila před týdnem, nebo když jsme se slyšeli teda naposled nějak, když to začalo, tak už jsme o tom trošku mluvili a nastala ta situace, před kterou jsem od začátku varovala a spousta lidí se mi vyloženě vysmálo. Ta situace, kdy prostě nebude personál a nebudou přístroje a kdy si bude muset lékař vybrat, koho dřív zachránit nebo koho se ujmout dřív a koho nechat. Mm-hmm. A víte, co tohle jenom samozřejmě je to rána pro toho člověka, který by normálně, kdyby chytil normální chřipku, tak by tu chřipku přežil. Je to rána pro rodinu, která si uvědomuje, že ztrácí člověka, který by mohl žít, ale bohužel nastala situace, kdy mu není pomoci z jiných důvodů, než z toho, že by to nebylo třeba možný. Ale teď ta zodpovědnost i toho lékaře, to mi taky i vyprávěli, že to je něco tak strašného, taková tíha na tý zodpovědnost a vůbec tíha na duši. Rozhodnout mezi dvouma, když máš jeden respirátor, ty půjdeš a ty ne. Strašný. Je to neskutečný, je to strašný. Ano, on musí rozhodnout, koho nechá zemřít. Podle nejvyšší pravděpodobnosti přežití. Tohle je to kritérium. Tak, jak to bylo ve válce. No je to skutečně deprimující. Viděla jsem záběry, kdy teda lidi z toho personálu brečeli. Ano, pláčou často. Tak, Moniko, my teď mluvíme o zdravotnictví a tom. Samozřejmě, že ještě naše posluchače čekají čísla, ale ano, ty uslyší až... Už jsou čísla. Jo, zatím jsme s nima... Výborný. Já jsem právě nechtěla o tom ještě mluvit, protože jsme se dohodli, že jakmile vyjdou úplně poslední čísla, co se týká právě statistická čísla, jak vypadá situace, tak Monika vám to teď řekne. V tuto chvíli probíhá tisková konference. Já jsem si na druhém počítači bez zvuku právě najela na informační stránku, která v minutu po minutě informuje, jak vlastně se ta situace vyvíjí, tak už tady ty čísla vylezly, takže můžeme říct, že dneska máme 1328 osob na JIPce, na jednotce intenzivní péče, a řeknu vám, kolik jich bylo včera. Včera jich bylo 1153, a dneska jich je, to skočilo, 1328, takže je to o 175 osob víc než včera. Za 24 hodin. Ano, mluvíme vždycky o 24 hodinách. Já to říkám vždycky jenom jednou za den, aby to bylo jasný. Takže to jsou vždycky čísla. To jsou skutečně už těžké stavy. To jsou lidi na intubaci. Ano. Protože jakmile se dostaneš dneska na tu kvůli koronaviru na jednotku intenzivní péče, tak seš prostě na intubaci. Jo? Ano. Takže tě prostě musí vyloženě intubovat a musí ti ventilovat ty plíce, protože nemůžeš dýchat. A na té jednotce, na té JIPce jsou i mladí lidi. Jestli někdo myslí, že jsou tam jenom dědečkové a babičky, tak to není pravda. Jsou tam lidi všech věkových skupin od 19 let, co jsem tak nějak bádala, že už tam byly i ty mladší. Samozřejmě, vemte si, jak se může cítit i mladý člověk, který má třeba astma, že jo?
jsou tam lidi, kteří jsou i sportovci, že jo? Jsou tam lidi, kteří nic jim není. Takže na té jednotce intenzivní péče opravdu jsou i mladí lidi, aby se někdo nechtěl utěšovat tím, že jako prostě... Ještě nemá věk na to, aby to chytil. Ano, no, ano. Takže opravdu jako, jenomže samozřejmě ty mladí lidi to přežijou, že jo, na tom, kdežto zatím teda to všichni přežili ty mladí, kdežto ty starší samozřejmě ne. A pak dneska už třeba speciálně v Lombardii, to je kraj velký jako Česká republika, jsme se dostali do kolapsu, takže prostě už opravdu na někoho v hold prostě nevíde to, ten přístroj. Ano. Ono to nejde o těch nasazování toho kyslíku jako normálně na lůžku, jak si lidi můžou myslet, tam opravdu se musí intubovat, tam se dělá ta tracheomická intubace, takže teď nechci, jestli jsem teda neskomolila odborný název, ale to mi jistě všichni prominou. Nejsem lékař, ale snažím se teda to vysvětlit, takže tam opravdu nějaký jako, že budete mít nějakou kyslíkovou masku jenom a to, takže tam to jako nepomůže, jo, jako dýchat samostatně, to musíte vyloženě prostě ventilovat ty plíce. Takže to by bylo číslo teda potom dohromady celkem je 14 955 nemocných a to je dohromady. Moment, ano. Já se podívám. To je celkový počet. Ano, ale to je myšleno aktuálně nemocných. Ano. Ne od začátku vypuknutí, řeknu, nemoci, jo? Protože včera bylo totálně pozitivních na koronavirus 12 839 a dneska je to teda 14 955. S tím, že 7 426 osob muselo být hospitalizováno. A to jsou, prosím pěkně, v nemocnici, které nejsou na jednotce intenzivní péče, ale už to nebylo možné léčit doma. Jo? Takže včera to číslo bylo 6650, když to zopakuji, dnes to číslo je 7426. Pak tady máme ještě další data. Jo, a teď tady máme ještě číslo, takže dneska na... V domácí karanténě, to znamená lidi, kteří jsou pozitivní na koronavirus, ale nemají symptomy, tak těch je 6201 a včera jich bylo 5036. No, jdeme se podívat dál. Protože teď samozřejmě ty čísla nemám takhle v té krásné tabulce, kterou dodává to ministerstvo zdravotnictví. Tu budu mít možná za chvilku už. Ale jsme první. Pošlou, ale jsme první, kdo to vysílá. Jo. Takže teď musím právě do těch zpráv, který minutu po minutě, mezi tím, co mluví ten šéf té civilní ochrany, tak ty věty prostě tady takhle běhají. Moniko, já bych doplnil, Moniko, jednu věc, že my máme taky taxikáře, který vozil tu Američanku, která vlastně byla nakažena koronavirem a lékaři mu museli včera zavést plicní ventilaci, takže máme už taky prvního člověka, který je ve vážném stavu. No vidíš to, no. Bohužel, jako to na tomhle budeme všichni stejně. Takže šla jsem kousek dozadu, protože nejprvnější zpráva od té doby, kdy začal šéf civilní ochrany mluvit, je ta, že máme teda 1266 mrtvých. Kolik, ještě jednou to prosím řekni. 1266. Řeknu ti, kolik jich bylo včera. Včera by jich bylo 1016. Takže je to o 250 osob během jednoho dne zase víc.
Je to víc než z předevčíra na včerejšek, kdy teda ta smrtnost byla na čísle 189 během těch 24 hodin. Takže teď jako to nepřežilo 250 lidí těch 24 hodin. Je to strašný. Ta smrtnost v Itálii je vlastně vůbec největší. Dokonce myslím vyšší, než byla v Číně. To je pomalu, to leze k 10%. Ono to není 10%, je to míň, ale... Tak teď samozřejmě se musí vzít spousta aspektů. Jako já jsem přesvědčená, že všichni ty čísla neříkají tak, jak jsou. Ano. A myslím si, že ať je Itálie, jak je chaotická a ať je, ať má tu vládu, jakou má, která je prostě to, tak aspoň teda, co se týče toho bulletinu informačního, opravdu ty čísla dává. Ano. A právě proto to vypadá, že u nás jsme na tom nejhůř. Ano. Já jsem přesvědčená, že na tom nejhůř nejsme. Protože například stát, který vlastně v Evropě měl ten koronavirus úplně první, a to je Německo, o tom dlouho mlčel a zamlčel to. A nedává ty čísla, které tam opravdu skutečně jsou. Jo, takže v tom Itálie nelže. Musím říct, že aspoň jsem teda přesvědčená, že ty čísla u nás jsou největší, protože taky děláme i nejvíc testů. Ano. Jo, to znamená i ty pozitivity na ten koronavirus. Když ti to povím, tak my vlastně udělali 86 011 testů. Ano. Za celou tu dobu. Kdo kdy otestoval tolik lidí tady během této doby? Němci by jich měla mít těch testů ještě víc, když u nich to bylo první. Je to pravda. A dokonce i Španělsko neříká všechno, jak má říkat. Protože někdy 13. února tam byl první člověk, který zemřel v souladu s koronavirusem. A taky jsme se to dozvěděli až někdy 3. března. Jo. Takže, a dokonce mám zprávy od našeho koordinátora Legii pro Španělsko a Portugalsko, který ve Španělsku žije, tak říkal, ať se připravíme, že to Španělsko, to bude taková rána, že to si v životě nikdo neuměl představit, protože tam ty lidi prostě odmítají to se nějakým způsobem izolovat. Oni tam jsou furt na těch barech, ještě dneska mi to psal. Hele, tady ty lidi sedějí prostě na barech, srandy, já nevím, různý ty svátky, že jo, teď on byl, já nevím, třeba 8. březen, že jo, tady v Itálii samozřejmě to byla obrovská rána pro květináře a všichni, kteří měli prostě biznis, který je spojený se slavením různých svátků, jako jsou třeba restaurace, květináře a tak dále. Pro ně to byl naprostý šok, to nikdo nezažil nic, to květince neprodala ani polovina, že jo. Samozřejmě do restaurací nikdo pomalu nešel, takže ty ostatní státy, to je všechno časovaná bomba prostě. Máš pravdu. Já bych tomu dodal, že došlo k totálnímu selhání odběru v Praze muž s příznaky, který byl dokonce z kontaktu s nějakým podezřelým, který má koronavirus, tak ho dokonce poslali domů a neřešili, jestli pojede MHDčkem, aby náhodou nikoho nenakazil. Jo? Takže totální selhání. To je skandální prostě tohleto. Jo, takže opravdu, jo, samozřejmě někdo se v souladu, teda na tu otázku ještě odpovím, s tou teda tak vysokou smrtností z té Itálii, tak samozřejmě jedna věc je to, že opravdu všechny případy, jak se zdá, dáváme teda na vědomí veřejnosti. A je fakt, že Itálie na tom teda hodně lidí jako argumentuje, že je stát, kde je vysokověkost, jak bych to měla říct správně,
nevím. Takže samozřejmě těch lidí, kteří se dožívají tady okolo 90 let, je opravdu hodně. Já to vidím ve svém okolí. A musím říct, že prostě obdivuju ty čiperky v 85 letech, který prostě dělají prakticky to, co dělám já. No. Jo? Takže opravdu ty lidi tady ten vysoký věk mají. Ale není to jenom tím, že by byli hodně staří, je tam v tom samozřejmě určitým procentem zastoupená také ta situace, že prostě hold všichni se na ten přístroj, když potřebujou, nedostanou. Samozřejmě se to řeší, objednávají se přístroje, přivezli další přístroje, ale samozřejmě je potřeba taky mít lidi a mít kapacitu a vůbec kam ty lidi umístit, protože ty nemocnice se přesouvají, tvoří se nová oddělení, kde teda by to bylo jak něco jako subintenzivní, nevím, jak to mám přeložit, subintenzivní péče, to znamená, že tam prostě budou ty lidi, kteří jsou na tom hodně špatně, vysoce, ale nejsou ještě na ty intenzivní péči a odtamtud už se to potom jenom převáží na tu intenzivku, jo, anebo někomu třeba i ta zvýšená péče stačí, není to prostě oddělení normální péče, takhle. Jo, takže opravdu, když vidíte i ty záběry, ty zdravotníci, když už to prostě ani psychicky kolikrát nemůžou vydržet, tak třeba prostě opravdu si sednou úplně zničený k tomu telefonu a nahrají nějaký to video a vidíte v nich prostě tu bezmocnost, tak kdy teda apelují furt na ty lidi, aby opravdu nikam nechodili, aby nevystavovali další lidi nebezpečí nákazy, že oni to prostě opravdu nezvládají. To jsou obrovský přísuny a ta zodpovědnost za lidský život a všechno, to bychom měli mít všichni tím, že prostě nikde nebudeme courat a nikoho nebudeme tomu nebezpečí vystavovat. Moniko, je nějaká evidence, kde se lidé nejčastěji nakazili, nebo kde je ta možnost se nejčastěji nakazit? No, evidence jako taková není. Samozřejmě jsou informace, kdy teda třeba, co u nás už udělali před touhletou poslední restriktivní karanténou, tak to už byly, to už začínali zavírat obchodní domy, sice teda jenom parciálně, ale tenhlekrát je to prostě první věc, kterou udělali, protože jako v sobotu, nejdřív nám je zavřeli v sobotu a v neděli, protože v sobotu a v neděli lidi se tam chodili na procházky, že jo? Protože obchodní domy mají nejenom obchody, ale mají tam ty různý úseky, že jo, restaurační a tak dále. Takže v prostorách, klimatizovaných prostorách speciálně je a mezi lidma je samozřejmě ta míra nebo to procento možnosti nákazy nejvyšší a tím pádem ty obchodní domy opravdu byly uzavřený kompletně a zůstaly teda opravdu jenom ty obchody s těma potravinama a jsou limitovaný vstupy. Jo, v některé u těch větších supermarketů je tam osoba, která dává pozor na, když teda jedno vyjde jeden, vstoupí další místo něho, jo. Takže asi zřejmě podle velikosti těch obchodních prostor je asi daná ten počet teda těch lidí, který tam budou. Říkám, já jsem předtím šla do lékárny, šla jsem okolo menších potravin, které máme tady, podívala jsem se přes výlohu, byly tam všechno zboží bylo doplněno, takže s tím problém nebyl, ale dala jsem to teda i na Facebook, takový menší video, bylo tam napsané, že teda z hlediska těch normativ a příkazů a tak dále, teda mohou v tom obchodě dlít najednou pouze 4 osoby, ostatní musí počkat venku. Takže v lékárně taky veškerý značení, veškerý možný, já nevím, jak bych to řekla,
prostředky se tam zařídily, včetně teda dezinfekcí a tak dále, a oddělení přepážky sklem. Pracovníci v té lékárny vypadali jak svářeči, protože tam měli celý to sklo, že jo, před sebou a ještě nasazený na hlavě, jo, takový to vyloženě, ten štít skleněný. Ano. Takže jako bylo uděláno naprosto všechno pro to, aby bylo, aby byli bezpečí oni a i teda klienti lékárny. Taky nás tam bylo nejvíc čtyři, jelikož jsme byli čtyři vevnitř, tak teprve, až když jsem vycházela já, tak dvě osoby, co byly venku, tak ta jedna místo mě teda vstoupila a zase tam prostě podle značek nalepených na zemi se vchází a vychází tak, aby se ta distance toho minimálně jednoho metru teda dodržela. Já jsem se ještě chtěla zeptat vlastně na tu klimatizaci. Pakliže by tam byl někdo nakažený, tak je možný vlastně vzduchem, aby se to dostalo i do těch filtrů klimatizačních, který ano, je otázkou, jestli by byli schopní vlastně zlikvidovat tady ten vir, ten koronavir, který, jak si sama říkala, lidi, jako uvědomte si, to je vlastně SARS, pomlčka, vid, dvojka, je to skutečně, není to obyčejná chřipka, je to záležitost, na kterou zatím si lidé nevytvořili imunitu. To je, myslím, docela důležité. Je to tak, ale říká to spousta odborníků, vyloženě lékařů a virologů a tak, jako to, co tady vidím a ty různý rozhovory v těch pořadech, diskusních pořadech, ale i to, co je napsané v novinách, tak prostě se tam vyjadřují v tom smyslu, že je lepší, když někde, ještě to jsme ještě neměli úplně zákaz srocování, vůbec vycházení ven a tak dále, takže dejme tomu, že třeba se mohla konat nějaká menší schůze v místnosti za zavřenýma dveřma, ne někde na náměstí, ale furt bylo lepší, říkali odborníci, nechat otevřený a rozražený okna a dveře, než bylo zavříno a fungovala tam klimatizace, která by tam prostě furt teda kolovala dokola ten virus, tím pádem, že by se to dostalo prostě ke každému. A i k těm, který teda by třeba se hned potom vešli takhle s jako nedoporučuje se dlít v klimatizovaných prostorách. Ty obchody samozřejmě, ty velký obchodní domy, tak to tady je zavříno všechno, to se vůbec jako nedoporučovalo ani předtím. No samozřejmě potom nemocnice, že jo, do nemocnic se nesmí chodit, dokovat opravdu, tam není ta nějaká urgence. Je fakt, že třeba tady nemocnici, co mám asi 5 kilometrů ode mě, tak tam vybudovali jedno speciální křídlo vůbec pro nakažený koronavirusem. A je to absolutně oddělený úplně komplet, ani vchod není stejný nic, než teda tam, kde se chodí na ambulatorní vyšetření a kde teda třeba jsou oddělení, že jo, pro nemocný nebo pro plánované operace a tak dále. Ta nemocnice vlastně, tato, co je kousek ode mě, to je kde zemřel první člověk vůbec na začátku toho této pandemie. Ano, to je pravda. A o tom jsme vlastně mluvili toho 26.2., kdy jsme tady měli vlastně tady tu hodinovku a kdy už to v Itálii začínalo, tak vlastně od toho 26. se ta situace takhle strašně vyhrotila. Já bych do toho vstoupil, protože přišla také zpráva, jak jsme četli o tom vlastně o tom selhání těch odběrů, že v Praze vlastně mají problémy s těmi odběrnými místami, kde se můžou lidi nechat testovat na koronavirus. Takže jak je vidět, Praha to nezvládá. Takže je otázka, jak to bude vypadat do budoucnosti. Jak ty vidíš prognózu s koronavirem v Itálii a u nás, jestli se můžu zeptat? Jak to vidíš? Já to můžu posoudit dle poznatků
toho, nebo dle toho, co vidím, že se děje tady a mám před sebou čísla, jak víte, každý den ty čísla dodávám, čísla oficiálně vydaný od ministerstva zdravotnictví, a vidím, že zafungovala totální karanténa těch prvních 11 obcí, o kterých jsme mluvili právě toho 26., což bylo vlastně 5 dní od vypuknutí. Jo? To byly ty červené zóny, je to tak? Ty červené zóny, tam to opravdu zafungovalo, že ty města byly, nebo ty obce byly teda obšancované, byly tam policisté, byla tam armáda, nikdo nesměl dovnitř, nikdo nesměl ven, a opravdu tyhle ty lidi po těch 2 týdnech různě se, teda během těch 2 týdnů onemocnili další, samozřejmě ty, kteří byli nemocní, se odvezli do nemocnice, až teda po skončení té karantény udělali testy absolutně všem, takže se vlastně dostali k číslu 0. To je úžasný. Takže tím, že vy ty lidi opravdu izolujete, že opravdu nechodí si sednout na to kafe ven, že nechodí do té práce, když to není práce strategická na fungování a chod vůbec jako země, že jo? Ano. Tak je to opravdu jedna jediná věc, která dneska může nás od té nákazy zachránit. Takže já to řeknu takhle polopaticky. Evropa by měla na tuto restriktivní karanténu přistoupit absolutně celá a všichni najednou. Aby jsme se toho za těch 15 dní zbavili. A pak mohli otevřít ty hranice, mohli začít budovat, mohla začít turismus, mohli začít lidi normálně existovat. Existovat, protože já si nedokážu představit, že my tady jsme teď se zavřenýma hranicema, my jsme tady v této karanténě, kdy nesmíme prostě jít ani na procházku, protože procházky jsou zakázané. Jestliže máte psa, můžete jít před dům vyvenčit psa a pak domů. Jestliže prostě chcete jít jenom tak trajdat, koukat, no to nesmíte, to jsou pokuty, že jo. A jsou chodí hlídky, takže vy, když vás uvidějí i pěšky nebo v autě, tak oni vás zastaví a máme tady takový autocertifikace, jo? Máme tady papíry, kde teda vyplníte jméno, příjmení a tak dále, a důvod, proč jste venku, proč kam jdete. Jo? A až teprve na místě vlastně ta hlídka tam přidá datum a hodinu, kde. Vyplní se tam tranzit z bodu A do bodu B, kam vy jdete. A to se ještě potom kontroluje, jestli je to vůbec pravda, jo? To je, že jestli někdo si myslí, že tam něco nahlásí a není to pravda, tak jako je to ještě kontrolovaný i potom. Takže opravdu restriktivní, jako myslím si, že by se to mohlo udělat ještě restriktivnější, protože jsou ještě oblasti pracovní, kde teda, které nejsou úplně strategický jako prochod země, a tím pádem je tam furt teda nákaza. Vemte si nějakou třeba továrnu, která, já nevím, vyrábí trička, teďko v tuhle tu chvíli jako opravdu tričko nepotřebujete, a třeba 400 lidí je prostě vystavený zbytečně nákaze, že jo. A tam stačí jeden člověk, jo. Takže v takových různých výrobách a zedníci a tohle přece nemůžou udržovat nějaký rozestupy. Jo, takže podle mě jediná léčba je ta, že se udělá celoevropská karanténa opravdu restriktivně. Prostě těch 15 dní nebo 3 týdny vydržíme, budeme doma, budeme se bavit s rodinou, budeme podnikat něco dohromady u stolu, hrát, já nevím, hry, dívat se na televizi, vyvářet, nakyneme všichni, to nevadí, ale prostě budeme to dělat pro nás, protože je to pro nás, je to jak bych to řekla, je to na nás. No. Je to na nás. My jsme ta léčba, my.
Víš, těch 14 dní ano, ale vlastně by museli v ten moment být podchyceni všichni, kteří buď přišli do styku, jsou pozitivní, tam se teda musí pak ještě, já to vidím na měsíc, že to prostě, že je potřeba měsíc. Jo, no tak samozřejmě nemůžeme určit my, že jo, tu dobu, protože kdy se ukončí ta doba, je právě dáno tím, že se teda ty lidi otestujou a zjistí se, že prostě ta nákaza už není. Tak, Moniko, já jsem mluvila o tom, že vlastně si lidé, ten organismus se nedokáže vytvořit imunitu vůči tomuto koronaviru. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli tam máte nějaké případy, které vlastně už, že se vyléčení zase zpětně nakazily. Jestli něco ano, takového existuje. Ano. Můžete to dostat znova. Jestliže se vyléčíte a budete mít tu smůlu, že potkáte znova někoho nakaženého, tak to dokáže, tak to znova dostanete. To je potvrzení toho, že ta karanténa prostě tady je nutná. Ano. My máme nejvíc případů v Praze. A samozřejmě, že asi ideálně by bylo, kdyby ta Praha, stejně tak jako v ostatní oblasti, ale v té Praze je skutečně těch lidí nejvíc. Navíc je tam teda zase nejvíc nemocnic a tak dále. Tam by se podle mě mělo úplně odstřihnout a Praha by měla být v karanténě. A skutečně by, ovšem to je velmi, velice složitá organizační záležitost. No, a to buď, je... hele, buď budou v karanténě všichni, nebo to nemá cenu. Protože asi vždycky tak. Někdo někam přijede a přijde, kde tady přišel bod jednou. Stačí jeden člověk, jeden. Tak jak se to stalo v Itálii. Přišel jeden jediný člověk, který byl v Mnichově, který tam potkal někoho z těch skupinky kolegů, který to chytli od manažerky ze Šangaje. Ano. A ten dotyčnej v ten špatný moment, v tu špatnou chvíli to prostě dostal a přivezl to a přijel do Kodoňo. Odkud teda se to všechno najednou začalo. Byl to zřejmě případ asymptomatický, takže ten dotyčný člověk vůbec netušil ani, že všude roznáší nákazu, protože to je právě ten zakopaný pes toho SARSe, toho COVID-19, který tady je, že spousta lidí to opravdu může chytit jako chřipku, že to vypadá jako, že je to chřipka. Spousta lidí dokonce si toho vůbec ani neuvědomí, že to má, protože má to štěstí v neštěstí, že teda nemá žádný symptomy, samozřejmě neštěstí pro ostatní, že jo, i tím, že on je prostě virulentní teda. A potom samozřejmě nějakých 20% lidí se musí dostat, já nevím, do nemocnice, protože ty horečky, že jo, a ten kašel a že už se to nedá prostě léčit doma, že to není jenom o té domácí karanténě, kdy teda máte sice teploty 38-39, že jo, někdo víc, ale dá se to ještě furt jako stahovat. Ano. A nedávíte se, takže nemáte prostě neodkladnou hospitalizaci. A takže je to se všechno se všem. No pak samozřejmě podle čísel sami vidíte, že těch lidí, který musí mít vyloženě tu intubaci, který musí mít ty plíce ventilované, je strašně moc, protože čím více jich nakazí, tak to poroste prostě geometrickou řadou a bude se to furt rozšiřovat, stačí jeden člověk, takže buď se udělá totální, kompletní prostě karanténa striktní a udělá se celý Evropě, anebo nevím, jak se vůbec můžeme z toho vyhrabat, protože když my se vyléčíme, otevřeme hranice, přijede Němec a začneme na novo. Ano, já jsem velice ráda, že jak Itálie, tak i tady u nás, že začalo se proti tomu něco dělat, bojovat. Ale když se podíváme za hranice do Německa na způsob, jak se k tomu postavila Merklová, že de facto ona naprosto rezignovala na to, že by měli něco dělat pro lidi, pro Němce. Mně to přijde úplně absurdní. Ona prohlásí, že 60-70% Němců to chytí. Počítá samozřejmě s tím, že to budou ty starší lidi. Podle mě prostě i Německo jako takový, a obzvláště ona, oni vlastně investovali do řeckých dluhopisů a právě tady ty fondy důchodcovský ty vlastně investovali a de facto zkrachovali. Takže pro Merkel ta se na to dívá tak, že vlastně je to ekonomická
otázka a že jí to vyhoď. Mně to naprosto něco hyenistického, odporného, ta ženská nemá vůbec žádný svědomí, to je netvor, který má chorej mozek a je horší než Hitler. Prostě ona klidně nechá zničit německý národ tak, jak to udělal Hitler, a Němci tomu ještě někteří dotleskají, protože si ji zvolili, že? No samozřejmě. Jenomže stejnou situaci máš ve Velké Británii. Dokonce dneska to řekl Boris Johnson v televizi přímo v přímém přenosu. A to bylo někdy před obědem, nebo okolo oběda, nevím teď přesně. Prostě bylo to určitě dřív než ve 2 hodiny, ale nevím v kolik hodin. A ten řekl přímo, že jako prostě u nich zůstane otevřený všechno, školy, diskotéky, sportovní akce, protože zjistili, že veškerý jakoby opatření jsou kontraproduktivní, takže i ve Velké Británii vyhrávají prachy před zdravím a životem svých občanů. Mm-hmm. Já bych jenom k tomu řekl, že bude na základě toho například potřeba, aby ty hranice byly zavřeny delší dobu. Protože jestliže, dejme tomu, Němci jsou nezodpovědní, Angláni jsou nezodpovědní a Španěláci jsou nezodpovědní, tak prostě tady hrozí nebezpečí, že nějaký ten hlupák sluníčkovej to přinese. A ještě bych tady řekl jednu věc, že teda hlavně teda sluníčkáři se podílejí na té nezodpovědnosti, prostě oni se vysmívali lidem, že nakupují potraviny a tohleto všechno a furt jsou tak jako happy, vysmátí, ale jednou skutečně, aby se nestalo, aby se jim to například nevyčítalo, že se chovají takhle, protože oni si myslí, že jim patří svět. No samozřejmě. Oni můžou všechno, že oni vědí všechno, oni nás poučej. Takhle, co se týče ještě těch nákupů, tak já si myslím, že opravdu ty potraviny a všechno jako zajištěný bude, ale aby se samozřejmě člověk vyhnul já to jako říkám z toho důvodu, že vidím, že celou tu dobu, co tady jako máme ty různý opatření a máme tady opravdu hodně teda těch případů, takže vidím, že furt ty samoobsluhy jsou. To samozřejmě potom přijde nějaká zpráva, všichni to nepochopí, tak hr, že jo. Ale nejlepší bych řekla, je, když si lidi nakoupí prostě na ten týden, aby opravdu nemuseli každý den chodit na nákup. Dá se to, já to tak dělám, i když nebyla epidemie, pandemie, tak já to tak prostě dělám, jsem tak zvyklá, já prostě v sobotu nakupuju a mám na celý týden jídlo. To se vejde normální lednice, samozřejmě potom jako zase to jsem jako zvyklá, že mám vždycky z každého nákupu, aby mě to finančně nebolelo, tak si vždycky koupím nějaký ty 2-3 třeba plechovky tu nějak navíc, nebo samozřejmě jako, když jsem to tak jako nějak trošku probírala, tak myslím, že ten měsíc minimálně bych mohla nevíc z toho domu a jako a dalo by se vařit. Nezahynula bych. No, ale říkám, to jsou prostě věci, které si člověk možná jako je zvyklý vlastně od svých předků z domova, že jo, my jsme měli vždycky prostě ty kompoty se dělali, když byly to ovoce, že jo, tak se zavařovalo a vždycky prostě doma bylo. Takže já taky tím, že hodně cestovala sem, teď jsem chtěla říct, že tím, že hodně cestuju, teď už jako to neplatí, teď jsem od 21. ledna v Itálii a už jsem se odtud nehla a prakticky skoro ani z domu, když se to tak vezme od toho 21. vlastně února, ale i předtím, když začaly právě ty problémy, tak už jsem stejně moc ven nechodila, protože jsem právě si říkala, jestli nebudou nějaký ty restrikce a tak dále, takže jsem to sledovala ještě úplně předtím, než to vypuklo. Jo, takže tím, že já jsem vždycky byla zvyklá, nebo hodně jsem cestovala, co se týče, že jo, mý práce a Česká republika, Slovensko, Itálie, takže pro mě to bylo vyloženě strategický mít to doma nakoupený a hotovo.
Takže si myslím, když si lidi nakoupí na ten týden, tak to půjde bez nějakých problémů, nebudou zbytečně chodit do uzavřených prostor a nebudou někde tamhle potom třeba vyhazovat prošlý potraviny. Samozřejmě říkám, je to na každém. Myslím si, že bychom doma nikdy neměli mít zásobu jenom do druhého dne. Některé potraviny, jako já říkám, speciálně teda třeba plechovka tuňáku, ta má záruční dobu 3 roky, že jo, takže já bych jako vydržela asi ještě víc než ten měsíc, ale řeknu měsíc prostě, abych se vůbec nemusela jakoby uskromňovat. Takže jako řešit to takhle, ne, že se prostě nakoupí spousta zeleniny teď v tuhle tu chvíli a nesní se to a začne se vyhazovat, plýtvat, to je taky špatně, ale v žádném případě žádná panika prostě nikomu nepomůže, žádná panika se ani nechce vyvolávat. Teď prostě je potřeba se zastavit a promyslet si, jak si naplánovat vlastně tuto těžkou dobu, psychicky těžkou dobu, pro někoho i fyzicky samozřejmě, co se týče toho zabezpečení těch rodin, které budou muset zůstat doma, mají děti a tak dále, tak jak jsi řekla ty, tak všechno se to stejně řeší. Prostě za pochodu, ano, takže ano. Se to vyřeší určitě nějaký příspěvky. Teď jsem viděla, že velice prontně se třeba v České republice na rozdíl od Itálie třeba odložila třeba to daňové přiznání, co se dělalo na konci března. Ano. Takže tohle to je pro fyzické osoby výborná věc. To, tak o jednu myšlenku míň prostě. Jo, všechno se prostě bude řešit. Určitě přesně se to dá vyřešit a je to na nás prostě, aby jsme se tohodle toho zbavili, protože není to, je to nebezpečný prostě vůči těm rodičům a prarodičům, kteří by nemuseli být vybráni. Ano, vůči všem našim spoluobčanům, ano. A vůči všem bližním. Moniko, to jsi řekla moc krásně na závěr našeho pořadu. Já ti děkuju mnohokrát za čas, který jsi věnovala Svobodnému rádiu našim posluchačům a já vás ubezpečuji, milí posluchači, že určitě budeme opakovat takovýhle pořad, já nevím, cirka za 14 dní, nebo podle toho, jak se situace bude vyvíjet, tak určitě my si uděláme na to čas. Já jsem moc ráda, že jsem tady dneska mohla s vámi, s Monikou i s Martinem být. My pomalinku budeme muset končit, protože předáváme vysílání jinému studiu. Uslyšíte Ivana Kratochvíla a Vladimíra Kapela. Takže já se s vámi moc se s vámi loučím. Moniko, těšilo mě velice. Martine, děkuji ti za spolupráci, vážení posluchači. Od nás je to všechno. Ještě poslední slovo Monice, aby se s vámi mohla rozloučit a budeme končit. Tak já se s váma všema posluchačima a s váma ve studiu také loučím. Samozřejmě, Soňo, jsem kdykoliv k dispozici. Skvěle. Jak vidíš, tak nikam stejně nemůžu, takže samozřejmě se můžeme domluvit kdykoliv a v kteroukoliv hodinu. A jenom zopakuju, prosím vás pěkně, je to fakt opravdu všechno na nás, na lidech. Ano. My jsme ta léčba. Dobře. My. Děkuji ti mnohokrát ještě jednou a brzy naslyšenou. Naslyšenou.